OK. Takže jak být lepší v arenách? Tipy a triky od hráče, co hraje areny 10 hodin a stejně dokčit. Ne, kecám, hrou 10 hodin. Proč? Mám zvuk. Já padám dirty, samozřejmě před dirty je nejlepší lokace, jako reálně, nevím, mě se vždycky někdo ptá, kam padat, kámo, v arenách, a nevím, já prostě padám, co chci, kámo, reálně. Já padám, co chci, prostě, já padám dirty, protože je to pro mě nejlepší lokace, ale podle mě leží největší mrtka, když chceš dát body v arenách, padat třeba něco jako je tohle. Protože tam prostě padnou třeba 2 tapci a je to fully over a nezahraj si. Je to prostě fully over. Takže podle mě je lepší padat nějaký větší město a vyfajtit to. A nebo dipnout s tama. Takže tady lenu, padám sem do dirty. Tahle je podle mě lepší strana, protože v mainu už není bod. A tady taky není bod, takže těžko říct. Naučil jsem se padat sem. To první najetý kill je na stream sniperovi. Jakoby nevím, kdybych hrál na body, tak asi nepušu, že jo? Jakoby kdybych hrál na body, tak se snažím vylutit to dirty a s nikým se nepotkat. Snažím jakoby vylutit to dirty a s nikým se nepotkat. A prostě to vylutit a dipnout s tama. Chápeš, ne, kámo? Nemůžeš prostě fightit, já jsem WK god, takže prostě si ho tady najdu a běžím po něm. A nejlepší je vylutit třeba z velké lokace 2-3 baráky, ať máš DC a někam se prostě jít schovat. Samozřejmě klasický replay, boom, first try. To, žádný problém prostě. Zabož mu Elko, že stream snipuje. Takže nevím, no, jakoby záleží, jak se věříš. Ale podle mě zase, jestli se chceš zlepšit, tak je dobrý pošovat. Jestli se chceš zlepšit, tak je podle mě lepší 20krát umřít na landing a jednou vyhrát, než aby 20krát dipnul a jednou fightil. Podle mě. Takže tak. Pak nevím, pak prostě jenom víš co, lutíš, běháš. Ne, kdybych nalutil dirty, tak prostě jenom běháš po mapě a farmíš si matro. Lutíš nějaký mrtky, mosty, tady takovýhle česty. Tak, tady naběhnu dalších 2 týpků. Face boost traily. Víš co zase, ty kdybys hrál na body, tak bys nepušoval, že jo, zase. Kurva, jsem nechtěl. Vystoupím z auta, insta beam laser. Insta push. Vždycky si musí získat prostě ten high ground. Já se radši zaboxu, protože nechci krenkovat toho týpka midgame. Ještě když tam je takhle někdo třetí. Takže podle mě je lepší se zaboxovat, anebo si vzít high. Jakoby když vezmeš high, tak stejně ten týpek zaboxuje a ty ho jdeš pushovat, takže je to úplně jedno. Prostě nechci zbytečně krenkovat o high, protože jenom luzuješ matro. Jak degeš. Takže jsem čekal, co zrobí, jestli něco zrobí. Nic nezrobil, tak jsem na obskok. Tam mě dal prefire, naštěstí jsem tomu dožil, znal jsem zaboxoval. A když tě jde replaceovat, tak prostě musíš zrobit dobrý ride and peak. Já jsem chtěl zkusit boxnout, bohužel tam nebyl. Tak jsem bral nějaký nějaký hit. No a tady padnou, takže to je free. Když padne, tak je to free. Nevím, legit jediné, co se stačí naučit, je prostě boxovat a ride and peakovat. A vyhraješ 90% fightů. Když nepotkáš tam mitra v těch arenách, že jo? Tady nějaký najtý borec, vednu mu na držku, neřeším vůbec. Zase jo, teďka bys měl pedovat do zóny, ale když chceš být mašina a zlepšovat, tak mu prostě pedneš do tlamy, víš co? Týpek se zaboxuje, insta replays, prostě ride and peak, že jo, pořád víš. Hodně lidí si myslí, že je lepší mongrálovka, ale reálně mongrálovka je mrtká, reálně více. Vyplatí se tam fakt dávat tu kounu. Jako mongrálovka je dobrá na klip, ale takhle když mu dáš tu kounu, tak on neví co zrobit. Jenom mu tam jebneš kounu, resetneš zeď, on vystřelí, mezi tím co vystřelí, tak ty resetneš tu stěnu a pak jenom dáš ride and peak. Tady přesně zrobil to, co jsem teď řekl. Takzvaně poučoukoval. No, takže dejme tomu, že se dostáš do takovýhle midgame, jo. Tady je nejlepší prostě jenom rotovat do zóny a všem se vyhýbat, když chceš body. Když se chceš zlepšovat, tak bych prostě pušoval kohokoliv, koho vidíš. Což já tady jsem samozřejmě viděl, jenom že když si pak každý utíká, tak to je těžký, že jo? Tady tenhle týpek ode mě padnul do rici. Tady jsem tomuhle jsem dal snipe, myslím? Ne, nedal. Vidím ho insta prostě věký. Reálně já nevím, jako oni se lidi ptají, jak dát čempa. Chci dát čempa, jak jít do plusu. Ale já nevím, prostě tím, že budeš kempit, se nezlepšíš, kámo. prostě hraj, všechny pushuj, dokud nebudeš tak dobrý, až to, čem padáš, prostě normálně. Prostě reálně to, že budeš kempit v boxu, ti nějak nepomůže. Takže zase lepší je, já teďka poslední dobou replay jsou z vrchu, protože když jdeš z boku a ten týpek je docela decent, tak se může stát, že ti dá kounu a pak seš v píči. Ale zase z vrchu, on to takhle editne. Teď jsem mu dal za 30, ale někdy tam dám stěnu a on mě hitne i skrz tu stěnu, no, takže takový taky weird, no. Se vyhealujem. Zase in, zase z vrchu. Jo, vidíš teďka. Teďka mu tam nedával stěnu, teďka jsem střílel. Teďka mi vyskočil jak idiot. Žít naučit se rajdem píkovat a tohle dělat z vrchu. A tím vyhraje většinu fightů, kamarád. Nebo si daj čempa. Dej si čempa kempením a potom pushuj. Ne. Ale to je mrtka prostě. Proč bys to takhle dělal, kámo? Nevím, stejně pak v těchto není stejně zahraješ píču. A radši se prostě nauč hrát. Já taky, kámo, když jsem hrál v Season 3 Publicy, tak jsem prostě všechny pushoval, abych se zlepšoval, protože jsem nechtěl kempit. Jako k čemu mi je, že jsem pro kemping vinu. Super, budu mít win, kámo, let's go, ale prostě budu dogshit, chápeš? Prostě já radši budu streamovat 2 hodiny, já každýho pushu a dám třeba top 10, nebo chcípám top 20. A prostě pořád fightit, co pře mě baví fightit. Takže abych čupil v boxu a hovno z toho. Zase vidím týpka, jdu insta pushovat. Já nevím, jako tady, fakt tady... Nejlepší je hrát realistiky, reálně nejlepší se zlepšíš v realistikách. Prostě najdi si kámoše, který je lepší nebo stejně dobrý jak ty. Nechoď s horšíma, když budeš hrát s horšíma hráčema, tak se nezlepšíš nikdy v životě. A prostě hrajte realistiky, protože realistiky jsou prostě podobný fighty jako tohle. Takže tam se podle mě nejvíc zlepšíš. Zase, vezmeš zed, já mám třeba dobrý ping, takže beru ty zdi většinou a pod ní na druhou, pokud nepotkám s někoho s 0 pingem. Zase vezmu zeď, hodím kounu, nesnažím se mu ani dát hit, prostě nejdřív vezmeš zeď, hodíš kounu a pak jenom right hand peak. Boom, jeden right hand peak. Já jsem ani nedal right hand peak, druhý a prostě dead. Tady jsem neměl koho fightit. Tady jsem se udělal na toho baseka v season 4. Tady jsem neměl koho fightit, protože všichni čupili. Tady jsem mohl jít pushat, ale já moc nechci pushovat. Nebo jak kdy. Když to je nějaká decent hra a může to být YouTube videjko, tak nepushuju. A když ne, tak prostě pushuju dál, ale většinou moc nepushuju, protože když v téhle fázi hry pushuješ, tak prostě ty tapeci, tak insta dostaneš third party a dohrál. A budeš mít nervy. Takže já už pak jenom campím prostě. Buď kempi nebo pushu, jako můžeš pushovat do boxu, ale riskuješ to, že dostaneš ten party asi v rici. Takže tady jsem prostě jenom snipil. Byla zóna, jak jsem šel do zóny. Nejlepší je rotovat co nejdřív. Když máš pet, tak pětní až začne jet zóna, když nemáš pet, tak rotuj co nejdřív. Podle mě, zase záleží jakoby. Záleží jak moc lidí je v té zóně a kolik ne. Když ty budeš tady a 5 lidí bude tady, tak seš dead tak, a když padneš, a když tam půjdeš pešky. Ale čím dřív budeš rotovat, tím pak můžeš holdit tapey. A vidíš, tady prostě, tady nejsou v zóně a buildfightí, takže všichni budou sprayovat. Já jsem dostal snipe, a se toho zleva. Tady jsem chtěl, aby týpci fokusovali. Tohle prostě je unlucky, já stream po tapkově a budou všichni fokusovali, jenomže se z toho stane to, že všichni začnou fokusovat mě. Všichni začnou fokusovat mě a podebávat mě prostě. Já jsem padnul do zóny, vždycky hive, reálně hive v arenách je nejvíc free. A když ho vezmete, tak na 90% vždycky tu hru vyhrajete, takže když máte matro, tak berte hive. Před ty v arenách stačí jednou pednout dřív do zóny než všichni ostatní, udělat si kámo 390 a prostě už máš high do konce hry. Teď bych snažil krankovat, když se ho podevali. Reálně v arenách je high extrémně free. A ani ho nemusíš konektovat tak moc, jak jsem ho konektoval moc. Já jsem tady bejsnul moc matra. Tady jsem měl unlucky bloom jak zmrt prostě. A nechápu, proč tady ten týpek pode mnou nestřílel jeho, on je úplně braindead. Ten týpek prostě podkopává mě, když pode mnou běží týpek, co má 20 white a nemá matro. Tak tady ten borze pojebal tu hru, že mě vybíval, ale vejsnul matro. Pod ním se prostě schová týpek, co má 10 hápek. Tohle nevím, jak jsem uznal. Tady tohle jsem uznal, takže jsem myslel jeden shot. Tady jsem myslím, že uznal jeden shot a ten je prohrál celou hru. Tady jsem myslel, že půjde doprava. Nečekal jsem, že je psychopata půjde do zóny. Tady jsem mu dal za 20. Kdybych mu nedal za 20, tak to vyhraju. A nebo kdybych nemyslel tenhle shot, no. Tenhle shot. Kdybych mu tam dal za 30, nebo nemyslel tenhle shot, tak vyhraju. Tak jsem neměl matro. Nevím, jako reálně, když chceš vyhrát arénu, tak doslova nemusíš ani fightit landing, nemusíš ani fightit midgame. Doslova si najdi 5-2, počkej si do lejtu a pak prostě 5 dní jako první do zóny a udělej si high a vyhraješ každou arénu. Ale fakt, nejlepší je hrát realistiky s někým lepším než seš ty a zlepšovat se, no. Úplně takovýhle basic triky na arény. Prostě nevím, na to nepotřebuje žádný insane rady od prohráčů. Prostě non-stop hraj, aby byl co nejlepší.